těch akcí je jich samozřejmě celá řada a já vám nebudu všechny vyjmenovávat, protože jsou naplánovány na celý rok. Já jenom připomenu, že jsme pořadatelem letních shakespearovských slavností. Letošní roční bude již 16. Jsme pořadateli folklorních festivalů, jako například F-scéna, které se konají na starobrněnské radnici, nebo dožínek, které jsou na konci srpna nebo na začátku září, to na přelomu těchto měsíců. Budeme pořádat Den Brna, což je festival, který je určen k oslavě 370. nedobytí Brna švédskými vojsky v době 30. války. Tento festival se potkává časově s velkou cenou. My se domníváme, že je to dobré datum, protože máme dobrou odezvu i od zahraničních návštěvníků, kteří v průběhu dne navštěvují centrum a velice máme na to dobrý pohlas. Dále připomenu už z těch našich pravidelných akcí brněnské Vánoce a trhy na náměstí Svobody, které se konají vlastně od konce listopadu až do svátků. Dále samozřejmě pokračujeme v prohlídkách v brněnském podzemí a pořádáme turistické prohlídky nejenom centra města Brna, ale i památek, zejména architektonických, které už tady pan náměstek i paní ředitelka zmínili. Máme také k užívání turistický minibus, který právě vyjíždí za těmito pana památkami a my právě nyní se snažíme zajistit, aby i k vilám Tugenda a Jurkovičově vile tam již jezdíme a my se budeme snažit zajistit i ty výjížďky k vilám Šťastný a Lévérově vile. Více se ale dozvíte v našem kalendáriu, které má tento formát a je nachystáno tady při výstupu z této haly. Další věc, rád bych vás pozval jménem statutárního města Brna a turistického informačního centra do našeho stánku, který paní ředitelka již zmínila. Tato expozice bude otevřena za účastí primátora města Brna Petra Vokřála 15. ledna v 10.30 hodin v pavilonu B. V rámci této expozice tam bude vystavovat všech 9 příspěvkových organizací. Je to Turistické informační centrum města Brna, Zoologická zahrada Brno, Muzeum města Brna, Moravské zemské muzeum, Moravská galerie v Brně, Hvězdárna a planetárium, Vida Science centrum, Národní divadlo Brno, Harmonie Brno a budou tam prezentace všech vil. Doprovodný program tam je také k dispozici, nebudu vás již déle zdržovat, neboť všechno, co tam vidíte, máte nachystáno v tiskových zprávách, které připravilo statutární město Brno a Turistické informační centrum města Brna. Děkuji vám. Děkuji panu řediteli a nyní mi dovolte, jak již zde bylo zmíněno, po 18. součástí